No moje přesně, ale jaký si jede. Jak má dobrý to břicho. Hele, my máme kotě doma a ta se mi pravidelně snaží naušnici tyhle tu sundat. Tyhle ty velký mám sundaný a tam to jako má pocit, že by to taky nemá. Ale to je plavá. Emma, kde mě schováváš? Jaký břiško? Vyskakatý. Kam si schovává, bolí se ti nohy. No, protože jsem spolcená, to taky přijím vždycky domů, Peggy nám je tam to. Tak takhle mě nevítal váš posadí včera. Vítal tašku, jako vždy. Takhle po tašce, jako ona zdáli, že jo. To je dítě. Ale ve středu seš v kanclu. Fér, už se mě ptal Kuba. Až po mně. Ale já je píšu, jo. Tak, no tak, víš, to se stala výjimečná. Ale ve středu budu. Tak lidi ho pať. Teďka si jede ještě Michala. To je nějaká kočka, ne? Jo, lidi ho pať. To je Mimino. Tak pať, jedeme domů. Tak jdi s páníčkem, no. Radu. Papa, udělejte nám papa.